Srdečně zdravím a vítám všechny ženy ve znamení raka u výkladu na měsíc únor a pojďme na to. Děkuji vám všem za přízeň a už mi tady padají karty, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Vypadla mi karta ďábel jako první, tak já si k tomu ještě doložím další karty. Tak, abyste to viděli. Stejně jako u ostatních znamení, ten únor je náročný z hlediska emocí a vás nevýjímaje. Je tady ďábel, devítka hůlek, což je taky taková překážka na cestě se někam pohnout oblasti citu. Je tady rytíř poháru, pak následuje vlastně osmička poháru, odcházení od situace, ve které mi není fajn a celé to vlastně končí otočenou osmičkou pentaklů, což je jakoby nepracovat na ničem. Už je tady trošičku vidět taková nezdravá energie v oblasti citu, která tady byla, ať se to týká čehokoliv. Já když tak dám ještě jednu kartu k tomu ďáblovi tady jenom pro vás, pro ženy. No, otočený měsíc. Já už to nebudu dál rozebírat, prostě je tady nezdravá energie v oblasti citu, která vedla k tomu, že i přesto všechno, že ta energie tady byla, tak jste možná zkoušeli s touto energií jakoby fungovat, jo? Že to, jste to přijali jako, že takhle to máte a možná, že vám to připadalo, že to je v pořádku, může se to týkat čehokoliv. Manipulace citová, vydírání, nevěra, závislost, ale nakonec vás to dovedlo k tomu, že s touto energií prostě už to takzvaně dál nešlo. A vy jste se rozhodli opravdu opustit tuto energii nebo toto místo a jít dál. Je to celkem sympatická energie na únor, tak jako u ostatních znamení prostě je tady taková disbalance emoční. Na spodku balíčku desítka hůlek, zátěž, ale je to opět zátěž v oblasti citů, emocí. Otočená čtyřka hůlek, otočené eso poháru, ano, a blokace. Tady už je to jasně vidět a pojďme se doložit dalšími kartami. Čili na mě to i trošku působí, jakoby opustit toxickou energii v oblasti citů a emocí, ať se to týká jakékoliv varianty. Vidíme, co nám řeknou další karty. Vás ta toxická energie už začala natolik zatěžovat, že jste se rozhodli opustit buď konkrétní osobu nebo víc té toxicity. A to vlastně bude váš pohyb, řekla bych, i vaše vítězství v tom únoru. Takže pojďme se doložit dalšími kartami. No, víš, ano. To, co nefunguje, padá a opravdu nefunguje, je tady těžká toxicita. Já to nebudu dál rozebírat, vy určitě víte, čeho se to bude týkat. Třeba nám to karty ještě naznačí nějakým způsobem. Ano, uzavírá se ta situace celá. Uzavírá se tím, že vy odcházíte. Myslím si, že ta situace tady byla dlouho a ten únor bude o pohybu, o tom s těžkým srdcem opustit možná toxický vztah, toxickou vazbu na kohokoliv. Takže pojďme dál. No, ano. Ten únor bude o pohybu, o vzdálení se, opuštění toxické energie s tím, že nepůjde o to budovat něco nového. Je tady otočené eso pentaklu, i tady je otočená osmička pentaklu. No, otočená mírnost z extrému do extrému a otočená sedmička poháru, ano. Ta otočená mírnost z extrému do extrému je prostě možná u vás na jednu stranu si ozdravit ty emoce, že opustí toxický vztah, na druhou stranu je žít v nějakých deziluzích, což je součástí tady té toxické disbalance v oblasti citů. Na spodku balíčku je eso poháru, otočené páže mečů, otočená devítka poháru.
Je tady ESO poháru na spodku balíčku, protože budete jako ostatní znamení řešit emoce, ale tím, že se je budete snažit si ozdravit, takže opustíte tu toxickou energii, ale mám pocit, že s tím opouštěním, že budete mít přeci jenom trochu problém, protože je tady silná toxická emoční vazba, která prostě padá, uzavírá se, no, padá. Já si to ještě doložím dalšími kartami. Vás už to natolik zatěžovalo, já zatím nevidím, koho se to týká, vás už to natolik zatěžovalo, že mám pocit, že jste byli svým způsobem i že vám nic jiného nezbylo, než prostě od toho odejít, že to prostě natolik nefunguje a je to taková zátěž, že vám nic jiného nezbylo, než ten odchod, který ale trošičku koliduje s tím zůstávat v nějakých deziluzích. Rytíř hůlek. ESO mečů, ano. Je to dobré rozhodnutí uzavřít tuto situaci a opravdu i s tím rytířem hulek tady vidím, že dát se do pohybu a že to je dobré rozhodnutí z vaší strany. Co tady vidíme, je to vaše energie tady ve smyslu spojená s touto citovou disbalancí vás, to i osobně vlastně devastuje, dehonestuje s tím, že tím odchodem se jenom vzdálíte z toho místa, ale nevyřešíte vlastně tu situaci, jenom prostě si uděláte nějakou distanc mezi tím a vás to ale bude házet do takové nestability i vnitřní, i do takových deziluzí a budete trošičku to, ne že byste se chtěli vracet, ale nebude to úplně cesta prostě jednoduchá, lehká opustit tu toxickou energii. Čtyřka pentaklů, ano. Ten odchod bude z toho důvodu, abyste zachránili, myslím, ten emoční odchod, abyste zachránili sami sebe. Emoční ve smyslu, že s tou osobou klidně můžete být v kontaktu, ale emočně si uzavíráte vztah k této osobě. Trojka poháru, ano. A tím, že se emočně vzdálíte, tak si vlastně zachráníte sami sebe, svoji stabilitu. Vy to v podstatě děláte proto, abyste se uchránili a abyste si ty emoce uzdravili. Na spodku balíčku je, ano, je to. Je tady i rytíř mečů na spodku balíčku. Myslím si, že už tady ta energie tady někde byla. Na spodku balíčku. Je to i ten odchod, si myslím, že to bude s takovou naštvaností, že to bude takový rychlý odchod. I karty vás tomu vyzývají, abyste prostě do toho šli, že si vyčistíte ten vzduch kolem sebe, vyčistíte si emoce. Pardon. No, otočený blázen, ale nebude to znamenat úplně nový začátek, jenom se prostě odpoutat od této toxické energie. Ale bude vás to prostě házet i do té druhé polohy, do takových jakoby deziluzí spojené s tou toxickou energií. Čili ten únor pro vás bude také emočně náročný, ale vy pro záchranu svého citového rozpoložení, vůbec svého fungování, odcházíte od toxické energie, která prostě tady, ta vazba padá. Já už to nebudu tady, necháme to být, vy se tam dosaďte, koho potřebujete, karty nám neřekly, kdo to je, ale je to dobré rozhodnutí prostě se odpoutat emočně, což vy uděláte, ale malinko vás to ještě bude házet do jiné polohy, ale myslím si, že to odpoutání se vám podaří. Tak se vám karty radí. Ano, je tady otočená pětka pohárů. Otočený vůz. Král mečů. Já toho krále mečů jako ráda vnímám tu razantní energii spojenou s tím rytířem mečů, které je na spodku balíčku. Prostě buďte chlapem a pochlapte se a skutečně
razantní, rychlou silou odsekněte tu toxickou energii od sebe, která vás brzdí, která vás dehonestuje, destabilizuje. Prostě bych řekla, buďte chlapem, buďte tím králem mečů, který to udělá, odsekne pro vlastní záchranu. Je to dobré rozhodnutí, rozumné rozhodnutí. Takže to je pro vás na únor. Tak, já už vítám muže u výkladu. Tak, jak to u ostatních znamení také je, tak i u vás, i u žen je tady hodně náročná situace v oblasti emocí. Je tady ďábel, rytíř poháru a odcházení od situace, která vám nedělá dobře. Já si ty karty tady ještě zamíchám. Protože stejně jako u žen si u vás také doložím toho ďábla, ale uvidíme, třeba to u vás bude vypadat jinak. Ten ďábel jsou nezdravé emoce, které vás, toxické emoce, které už jsou tady dlouho ve vašem životě a vlastně už se přesto nelze dál jít a proto jste se rozhodli odejít z této situace. Tak já si doložím ještě k tomu ďáblovi jednu kartu. No, otočená císařovna. Otočená císařovna může být energie matky nebo partnerky, se kterou dlouho budujete vztah, ve smyslu ten dlouholetý vztah. Je to nespokojená žena s toxickou energií, s toxickými vlivy, manipulativní, nemá ráda sebe, sama sebe. A pro vás už to je taková zátěž, že prostě v tom únoru odcházíte ve smyslu, i když s tou osobou jste v kontaktu, tak se odpojujete citově. Na spodku balíčku je ano, otočený blázen, eso pentaklu, otočená čtyřka pohárů. Je to takový nevyrovnaný vztah, kdy vás to háže do nestability a nemůžete se posunout dál. Nicméně pojďme si doložit dalšími kartami. Čili ten únor i jako u ostatních znamení pro vás bude citově celkem náročný, ale u vás je celkem sympatický okamžik v tom únoru. Bych řekla, že možná hned na začátku, že jste se rozhodli ty emoce nabízet někde jinde a prostě odejít tady z té toxické energie, kde prostě ta situace je pro vás už neúnosná. Není to odchod za něčím lepším, ale je to vzdálení se od této osoby s touto toxickou energií. Takže pojďme si ještě doložit. Máme tady prostě konkrétní postavu. No, pětka holí. Jsou to konfrontace, hádky, konflikty, toxické, páže holí. To páže holí je udělat možná krok možná zůstávat opravdu, jak jsem řekla, udělat krok, ale vlastně s tou císařovnou opravdu to tady hodně vidím jako vazbu matka-dítě, čili matka a syn a pořád vlastně vstupovat do nějakých toxických šarvátek, kdy vy jste vůči této ženě pořád jakoby tím dětskem a vás ta situace vlastně dovedla až k této energii. To znamená, nemoci se posouvá dál. Ať jedno, jestli jste opravdu mladšího věku nebo starší. Pojďme si to. Pro někoho, pokud by to mohla být energie matky, která i nežije, tak to prostě ve vás prostě zůstává, že ten vliv této toxicity
ve vás zanechává takové stopy, že máte potřebu prostě si emočně z této energie odejít. Jakoby se vzdálit, ne ve smyslu, že začnete někde něco budovat nového, ale prostě odjet z této energie, odejít. No, král poháru, tak už vás tady máme. Čili to jste vy. A tím odchodem být dospělým mužem, ozdravit si energie, je to opravdu výklad svým způsobem hezký, logický, i když to takto možná nevypadá úplně sympaticky. Je to prostě v tom únoru je nastal pro vás čas odejít z té pozice toho syna, toho děcka, toho dítěte a stát se prostě dospělým mužem ve smyslu odpojit se od této toxické energie, která z vás dělá prostě nezralého jedince, kterým jste možná ve vztahu k této otočené císařovně byli dlouho a teď v tom únoru prostě odjíždíte. Je to hezký příběh, tak uvidíme, jak se nám ještě rozvine dál. Hezký příběh, otočený císař, no. Hezký příběh o tom, o vás a já prostě tady vidím příběh matky, tak máme tady i otce, když už jsem začala tou matkou. Mohl by to být i příběh vzdálení se partnerky, tak jak jsem nazvala, se kterou jsem dlouho, čili to by také mohla být ta císařovna. A ten otočený císař tady, pokud je to ten druhý příběh, kdy se emotivně odpoutáváte od ženy, se kterou jste dlouho, jedná se o takovéto několikaleté manželství, tak bych řekla, že to může znamenat jakoby odchod z toho páru. Čili pokud se vidíte v tomto příběhu jako odchod od partnerky, se kterou jste strávili spoustu let, tak prostě odpoutávání se z tohoto vztahu, vyvázání se z toxického vztahu a být sám sebou. Spodku balíčku je začít znovu. Začít znovu, ale odejít. Prostě odejít, začít znovu. Vzdálit se z této energie. Tak, pojďme ještě dalším balíčkem. No, točená šestka. Poháru, dvojka mečů. Ano, prostě jít dál. Šestka mečů je opravdu o tom pohybu, o pohybu a u vás opravdu ten únor bude o pohybu. Vzdálit se, odejít, ne tedy začít něco jiného nebo odejít za někým jiným, prostě uchránit si svoje zdravé emoce nebo si je uzdravit vzdálením se z této toxické vazby. Buď vazba syn, matka nebo vazba partnerka, se kterou jsem tedy dlouho, a opustit vztah, který je založený na toxické vazbě. No, očistit si emoce. Je tady král poháru, dvojka poháru a velekněz dobré rozhodnutí. Dobré rozhodnutí prostě vyvázat se z této toxické vazby a tak to prostě někdy je. Na spodku balíčku je královna poháru, takže tady máme ženskou energii, která je zdravá, která k vám náleží, která tady je na spodku balíčku, otočená, tak další žena, otočená královna hůlek, pětka mečů. Pětka mečů na spodku balíčku energie, která znamená prosadit si svou, ve smyslu, že si tu svou prosadíte, tu energii, která nemusí být líbivá pro okolí, proto ten člověk, tady ten voják, zůstane nakonec sám. A myslím si, že si prosadíte svou, že prostě se vyvážete z tohoto toxického vztahu a že zůstanete chvíli jakoby osamělí, protože se to nebude líbit některým ženám ve vašem okolí. Ten výklad spíš hodně směřuje, ačkoliv jsem tam popsala ty dva příběhy, tak hodně to může být o tom příběhu spíše matka-syn, kdy možná, že popudíte další ženy, které jsou kolem vás tím, že tuto manipulativní ženu
odseknete razantním způsobem. Tak, co vám karty radí? Co vám karty radí? No, je ta dvojka pohárů taky tady jako rada. Je to opravdu hezký příběh o tom opustit toxickou energii. Řekla bych, chci se mi říct konečně ji opustit, odejít, uzdravit si svoje emoce, být sám sebou, napojit se na spřízněnou duši. Takže to vám i karty radí. Je tady dvojka pohárů, otočená láska a vyselec. Karty vás i vybízejí, abyste hledali prostě spřízněnou duši, která vás pochopí, což je na spodku bolíčku ta královna poháru, ať je to kdokoliv. Ale opravdu nemám pocit, že tím odchodem míříte k nové lásce. Prostě tím odchodem léčíte sami sebe, svoje emoce a karty vás i vybízejí, abyste se vlastně na tu situaci dívali ze všech stran nebo z jiného úhlu, že neodcházíte proto, abyste hledali hned lásku, v případě lásku někoho jiného, ale abyste si vlastně uzdravili svoje emoce. Takže to je pro vás. Já už vítám a zdravím ženy ve znamení štíra o výkladu na měsíc únor a pojďme na to. Děkuji vám všem. Já se zase vyložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Už mi tady nějaké vypadly. Takže pojďme si je doložit. Tak, je to zajímavé, protože skoro u všech znamení, myslím, že u všech, která jsem vykládala, ten únor byl hodně disbalanční, co se týče emocí, co se týče toxické energie, v lásce, v citech. A vy vlastně odpočíváte. Vy jste unavení z těch myšlenek, které na vás dopadají a cítíte se v nepohodě. Je tady otočená císařovna a vyselec. Cítíte se v nepohodě vůči určité konkrétní energie, tady král Hulek, je to ten pan božský, ten muž, který tady prostě nám vyšel. Nicméně v tom únoru vy budete, bych řekla, dívat se na, zrovna takhle to tady vyšlo, myslím si, že na toho může, no. Tak jednak na tu situaci i na sebe, ale tak když se podíváte, tak je to někdy tak jakože je legrační, jak ty karty padnou. Budete se dívat z jiného úhlu, jak na sebe, tak zejména na toho muže, který tady je. Ale hlavně vy, vás i k tomu karty vybízejí, abyste se podívala i sama na sebe a mám pocit, nedělala nic. Ta otočená císařovna, tady zrovna vnímám, ta císařovna je žena, která se prostě stará o všechno, o manžela, o přítele, o rodinu, o děti, která se postará úplně o všechno, ale s touto kartou v této konstelaci mám pocit, že karty vám říkají, buďte pasivní, prostě nedělejte nic, jenom ležte a dívejte se a nabírejte sílu. Na spodku balíčku je devítka hulek, rytíř poháru a otočené osmička pentaklu. Ano, nedělat nic, protože stejně je tady spoustu překážek v nabídce emocí určitému konkrétnímu muži nebo určité konkrétní mužské energii. Prostě bych řekla, ať je ten král hulek kdokoliv, může to být i symbol určitého flirtu, určitého seznamování, tak prostě bych řekla, v únoru nevytvářejte vůči buď jedné konkrétní osobě nebo vůči mužům,
kteří srší energií i sexem, tak prostě dívejte se na tyto muže nebo na tohoto muže z jiného úhlu a nevytvářejte nic, prostě nedělejte nic. Tak je to zatím jediný výklad, který tady nemá hned v té první řadě diskomfort v oblasti citů a emocí, tak půjdeme dál. Otočený král pentaklů. No. Už tady máme další mužskou energii. Je tady hodně energie, která se týká uzemnění. Čili vy vůbec v tom únoru nebudete řešit emoce, budete řešit odpočívání. Tu dvojku pentaklů zrovna tady máme dva muže, tady král hůlek, což já vnímám spíše jakoby flirt, jako začít si s někým zrovna této konstelaci karet, jít do nějakého vztahu, jít do nějakého vyhození si z kopítka, což cítíte možná jakoby dobrou energii, ale ta, která je tady, ze které se teď jakoby léčíte, tak je tady otočený král pentaklů, což pro někoho může být manžel, pro někoho muž, se kterým jste chtěla něco vytvořit. Já si dám ještě jednu kartu tady. Ta čtyřka mečuje i o takové vzdálenosti, jo? Čili tomuto muži jakoby od tohoto krále pentaklů se opravdu vzdalujete. Myslím si, že i fyzicky, že možná, že ten pár, který tady je, ta otočená císařovna, ten otočený král pentaklů, že tady je, co se týče vztahu, tak možná rozluka, nebo nefunguje ten vztah teď, nebo už vůbec nejste spolu. Dáme si ještě jednu kartu. No, kolo štěstí, kolo osudu. Nicméně tak, jak to tady je ložené, tak to teď je a svým způsobem je to tak dané v rámci toho životního běhu. A ta dvojka pentaklů je to přešlapování mezi dvěma mužskými energiemi, mezi jednou, se kterou se tady trošku jakoby léčíte, vzdalujete, a mezi druhou, která je tady prostě oživující. Čili hledáte rovnováhu, má dát i dál, podle mě, co se týče jakoby budování vztahu nebo vkládání energie do něčeho ve smyslu investice, co se vám vyplatí, co se vám nevyplatí, aby to všechno bylo vyrovnané, ale ten únor je opravdu, vás karty vybízejí, nedělejte nic. Ono se to, chce se mi říct, jakoby samo nějak jako vyrovná. Je tady i karta smrt, transformace a rytíř holí. Bych řekla, tady je vpravo je moc hezká energie muže, který je nabitý energií, který, nebo mužská energie, jako typ prostě chlapa, který tady je. Jsou tady prostě dvě, když to takhle si otáhnu, dvě odlišné mužské energie. Tady jedna, která, myslím si, že buď s tímto mužem jste a odpočíváte, nebo jste od sebe už jakoby vzdálení ve smyslu opravdu i fyzicky vzdálení. A tady je prostě úplně někdo jiný, jako kdybyste se dívala už hlavou, že byste chtěla prostě něco jiného. Ale jenom se díváte. Na spodku no, je zastavená energie, pětka pohárů. Otočené eso holí. Opravdu ten únor, prostě nemáte dělat nic a myslím si, že vy to i tak cítíte. Tu otočenou císařovnu nevnímám, že by tam byly nějaké negativní emoce ve smyslu chybění sebelásky. Já to vnímám prostě opravdu s tou kartou čtyřka mečů, že nemáte dělat nic, že máte být pasivní. Nic nevytvářet, ani s tímto mužem, ale dívat se prostě někam jinam, někam, kdo by vás trošku jakoby pozbudil. No, uvidíme. Tak ještě jednu řadu. No, otočený vůz už po druhé. Opravdu nedělat nic ve vztahu k tomu otočenému králi pentaklu. Nechat to osudu. No, nechat to osudu, chránit si sama sebe.
a pomalu se vydat jako rytíř pentaklů k hledání světla, hledání cesty. Opravdu tady ten král Hulek je to muž, tak jak jsem říkala, to je to pan božský, je, já v tom hodně cítím prostě sexuální přitažlivost nebo vztah založený na sexu, na přitažlivosti. Jako kdybyste se dívala po někom, kdo by vám měl nějakým způsobem dodat sílu, energii, ale je to muž, který vám prostě nenabídne emoce. Na spodku balíčku je otočený soud, otočený svět, čtyřka hulek. Prostě řekla bych i s tou kartou na spodku balíčku otočený soud, že nic se nebude řešit, nic se nebude uzavírat, prostě nemáte dělat nic, máte odpočívat, chránit si sebe samu a prostě ten osud se mi chce to za vás nějakým způsobem vyřeší. Hodně mi to tady jde prostě nechat to osudu, zejména ve vztahu k tomuto otočenému krále pentaklů. Co vám karty radí? Co vám karty radí? Eso pohárů. Desítka hulek. Otočená devítka pohárů. Řekla bych tak, jak cítím z těch karet, nechejte to osudu, to eso poháru, ale ve smyslu, ve vztahu k tomuto otočenému králi pentaklu, což může být pro někoho skutečně manžel, partner, se kterým něco budujete. Nechte to osudu, tu lásku k tomuto muži, která tady je zastavená, nebo mezi vámi je pauza, nebo vzdálenost. Nechte to osudu, protože stejně je tady spoustu překážek a v tom únoru prostě nemáte dělat nic, no, takže já to takhle uzavřu. Tak já už vítám muže u výkladu na měsíc únor. Tady to je společná energie pro vás i pro ženy. Ačkoliv skoro všechna znamení mají na měsíc únor takovou citovou disbalanci i hodně těžkou energii v oblasti emocí, tak vy tady vlastně ty emoce neřešíte, vy budete odpočívat. Vy už toho máte dost. Jsou tady energie, které si otočíme, protože to jsou společné karty. Je tady otočená císařovna, dáme si sem muže, to jste vy otočený císař, čili vnímám tu energii toho otočeného císaře jako to, že prostě nemáte skutečně nic dělat. I ta energie vedle toho vyselce je karta pasivity. Dívat se na věci z jiného úhlu a dívat se na někoho z jiného úhlu, který je hned vedle vás, je tady zase, sem dáme ženskou energii, královna hulek. Je to femme fatale, je to žena nabitá energií, sexem, aktivní. Na spodku balíčku je také spoustu překážek k tomu nabízet emoce. Čili pro vás ten únor je opravdu nedělat nic. Je tady na spodku balíčku je vidět, že možná něco skončilo, ale je tady vlastně jasně ložená energie odpočívat, nedělat nic. Já si vezmu další karty. Prostě je to tady jasně dané, co máte dělat a tím pádem není nutné řešit to, co je na spodku balíčku, protože ta energie je tady úplně jasně daná. Takže pojďme si dál. Otočená síla, no. Vy prostě potřebujete odpočívat, máte ležet, nemáte vytvářet nic, protože stejně ta síla k tomu, abyste zase byli tím císařem, tak prostě chybí. Máte si dobírat baterky. No, měsíc. Měsíc bych řekla,
celý měsíc, no, celý měsíc máte odpočívat, protože toho máte prostě dost. Je tady spoustu překážek, je tady spoustu práce, otočený poustevník, no. Je tady už vidět trošičku náznak té emoční disbalance, že jste hodně uzavření, ale vlastně ty emoce neřešíte, máte skutečně nedělat nic celý měsíc. Je tady sice královna hůlek, ale mám pocit, že ani s touto ženou vlastně se nenapojíte, protože je pod tím energie otočený poustevník, otočený milenci. Ani tato energie prostě pro vás nebude v tom únoru. Otočená hvězda, otočená devítka mečů, jo, dvojka holí. Je tady vidět opravdu u vás ještě silněji než u těch žen, že nemáte prostě vůbec nic vytvářet, jenom odpočívat a dívat se kolem sebe, dívat se. I tak, jak jsem pomenovala tyto dvě karty i u žen, ono to tak někdy padá, prostě dívat se z jiného úhlu i na tu energii ženskou, která je tady vedle vás, jak jsme si to řekli, že to bude pro vás ta otočená královna hůlek. Dívat se i na tuto ženu ze všech stran, že ani tato žena vám teď v únoru nějakým způsobem nebude nakloněna. Dáme si ještě jednu řadu, no, osmička poháru otočená. Je tady vidět, že otočené slunce, no. Je tady otočená císařovna ještě jednou, ale toto už jsou karty pro vás, čili toto je opravdu císařovna jako ta žena. Tady jsme si to pomenovali, protože to byly karty společné. Dvojka pentaklů. No a ta čtyřka mečů je tady jasně daná. Tak jak jsem říkala, že mám tady pocit, že se máte dívat i z jiného úhlu tady na tuto ženskou energii, tak je to úplně někdo jiný než tady dole v té poslední řadě. Pokud jste zadaní, tak možná došlo i k nějaké vzdálenosti nebo odluce, jak od této ženy, která je tady v otočené pozici císařovny, což je k vám partnerka nebo žena se stejnou hierarchií, žena na stejné úrovni. Pokud jste single, tak to mohla být žena, kterou byste si takzvaně vzali. Žena, se kterou byste chtěli mít rodinu, děti. Pokud jste ženatí, tak to je žena, se kterou vytváříte vztah, ale ten tady prostě se v únoru neřeší. Je tady naopak vzdálenost, možná odcizení, možná chlad, možná i fyzická odtažitost nebo i rozchod těchto dvou lidí. A vy se v tom únoru budete dívat z jiného úhlu na tuto energii, která tady je, ale která taky s vámi nic nevytváří. Na spodku balíčku je další ženská energie, královna poháru. Už tady máme více žen. Otočená královna hulek a pětka mečů. Pětka mečů je o tom prosadit si svou za všech okolností a zůstat sám a to prosadit si svou ve vašem případě je ta čtyřka mečů. To znamená odpočívání, ať už je to odpočívání nebo zůstat sám ve smyslu fyzicky i být v dostatečné vzdálenosti od té císařovny, se kterou teď tady prostě se nic nevytváří. Pro někoho to může znamenat i zůstat v odchodu. Pokud došlo k odchodu, tak zůstat v této pozici, kdy mezi vámi prostě je fyzická odtažitost, fyzická vzdálenost, že každý jste někde jinde, ale vlastně to takhle chcete. Vy chcete prostě zůstat sám se sebou, protože tak to je a pak budete celý měsíc. Je tady i ta karta, ale dvojka pentaklů, jako kdybyste váhali vlastně mezi dvěma ženskými energiemi, ale v celý únor řešíte sami sebe, máte ležet a vy tak budete konat ve smyslu, ale i být sám,
ve smyslu pro někoho i fyzicky zůstat odtažitý od své partnerky, pro někoho, kdo jste odešli, tak i zůstat tam, kde teď jste, to znamená daleko od této ženy. Ale vy vlastně budete teď přemýšlet v tom odpočívání nad těmito dvěma ženami, budete přešlapovat. A co vám karty radí? Otočená mírnost, láska. No, tak láska zrovna vyšla na tou kartu té otočené císarovny. Ta otočená mírnost tady jako rada z extrému do extrému. Jako rada, dáme se tam ještě jednu, co tím teda chtěl vesmír říci. No, poustevník, ano. Abyste se vyvarovali toho přepínání z těch dvou energií z extrému do extrému, abyste si našli cestu k té císařovně, no, tak to tady je. Našli cestu k císařovně, padla nám tady láska k té císařovny a desítka mečů možná zase tady padla k té energii té královny hůlek, no, tak to tady máte ložené, takže tak to tady je. Takže mějte se. Tak, já už vítám ženy ve znamení ryb u výkladu na měsíc únor a pojďme na to. Děkuji vám všem za přízeň a vyložíme si nejprve pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Moc se těm kartičkám nechce, tak zajímavé, už se chce. No. Otočená láska, tak jak v ostatních znameních, prostě ten únor je nepřející v oblasti lásky, je takový zablokovaný v oblasti citů a emocí, tak i u vás tady, už tady máme jasně danou zprávu, že to bude i u vás. Ano, blokace, otočená, rovnováha, spravedlnost, pětka mečů a císař. V tom únoru opravdu vám prostě také nebude dobře v oblasti citů a emocí. Je tady takové to uvězení sám sobě. Tak jak se říká, že se za to člověk může sám, tady hodně cítím, protože ta vaše nestabilita v oblasti citů je dána tím, že je tady karta osmička mečů. Jsou to ty problémy, které prostě vy řešit nechcete. Nechcete a oni se vlastně nakupí a hodí vás do takové disbalance, což ta osmička mečů je o tom, že to už trvá delší dobu, ale mám pocit, že na konci února se prostě řeknete, že už toho máte dost. Je tady pětka mečů, což je energie hodně nepříjemná, nemá pozitivní náboj. Je to udělat takové rozhodnutí navzdory všem, ale s tím, že nakonec si prosadíte svou, zůstanete jako vítěz, ale zůstanete i sama. To rozhodnutí bude ve vztahu tady k císaři, který tady je, takže doložíme si tomu dalšími kartami. Na spodku balíčku je desítka hulek, vůz a otočená devítka poháru. Otočená věž. Ta pětka mečů jsem řekla, že to může být, že toho máte dost, ale mohla by to být i energie toho císaře. Hned si na to doložíme. Každopádně doložíme si na to.
pojďme na to. Otečené páže pohárů. Osmička holí. Rytíř holí. Šestka pentaků. Mhm. Tak jak jsem to pomenovala, že vy toho máte dost, ale že by to mohla být i energie toho císaře. Uvidíme, jestli nám to ještě karty nějakým způsobem naznačí, ale vy nějakým způsobem v tom únoru se opravdu pohnete z té osmičky mečů. Mám pocit, že ta energie pětka mečů se bude týkat vás obou, ale v jakoby jiném kontextu. Ve smyslu k vám, že už máte dost prostě toho chladu, těch nevyřešených problémů, té nekomunikace s tím císařem, že se prostě chcete pohnout dál a vy tady budete mít prostě energii. Osmička hůlek, rytíř hůlek. A ta šestka pentaků, jak jsem říkala, že vy toho už máte dost, to znamená, takové to má dát ti dál, prostě ty problémy, které se nakupily, chcete vyřešit a už toho máte dost i za cenu, že zůstanete sami. Teď v tom řešení toho problému. Je tady otočená čtyřka hule. Ta pětka mečů je ale i energie toho císaře, který toho má taky dost, ale jemu ta energie vlastně je přirozená. Jo? On takhle prostě si sekne a ten císař je o tom, že ten člověk je sám. Císař je sám, dělá rozhodnutí. Čili oba dva si uděláte to rozhodnutí té pětky mečů. Ten císař, ta energie je jeho, která on je zvyklý takhle řešit ty věci. Prostě padne rozhodnutí a jestli zůstane sám, tak zůstane sám, protože z té pozice to on tak má. A myslím si, že to on takhle udělá to rozhodnutí, že on toho má taky, že on prostě udělá nějaké rozhodnutí z té své pozice, že taky zůstane sám, ale k němu ta energie prostě náleží, pasuje. A vy toho už nějakým způsobem máte dost, on tedy taky a oba dva, že se takto rozhodnete, tak vlastně ta celá situace se nějakým způsobem pohne u vás z té osmičky mečů. Vás to vlastně vykopne. Ten císař zůstane pořád dál, tak jak on je zvyklý. Prostě on něco řekne, takhle to bude a jestli se to někomu líbí nebo nelíbí, je mu v podstatě jedno, ale vás tady toto řešení prostě vykopne k pohybu. Na spodku balíčku, ano, k pohybu, tak to jsem ráda, že to někdy takhle koresponduje trojka holí. To je vaše energie, vás to prostě vyhodí ze sedla, vyhodí z té osmičky mečů. Ten císař prostě bude dál si tady vládnout, jemu je to jedno, ale vás to rozhodnutí a bude taky po mým, ta pětka mečů, což je tato energie, tak vás vlastně posune kupředu. Ano, čtyřka pentaklů. Abyste si vlastně zachránila samu sebe. Jo? Ta osmička mečů v obrácené poloze, ta otočená láska opravdu bych řekla, že je až na dřeň, na vaši dřeň. Desítka pentaklů, no. A velekněz. Je to dobré rozhodnutí vaše si prostě říct, že bude po mým, protože jste dlouho blokaci ve vztahu k tomuto muži, co se týče lásky. Ten císař nenabízí emoce. On ty věci musí mít pod kontrolou, což i teď udělá rozhodnutí. Ale vy ho uděláte taky za cenu, že tedy zůstanete sama, samu sebe ochráníte, ale vás to prostě katapultuje do energie, do pohybu. S tím, že teď ten konstelace mezi vámi se rozpadne. Může to být zase dvojí příběh, může to zase být váš partner, ale pro někoho to může být i otec, se kterým prostě jste v dlouhodobé blokaci, citové blokaci a tím, že si prosadíte svou, zůstáváte sama, ale dáváte se na svoji vlastní cestu do pohybu. Tak, pojďme ještě jednu řadu. Ano, mák. Nový start, restart, kreativní začátek. Otočená karavana pentaklů.
velekněžka. Otočený král mečů. A otočená šestka bulek. Ano. Je to opravdu o tom intuitivně si prosadit svou, byť se to spoustě lidí nebude líbit, že svým způsobem teď a tady odsekáváte energii toho císaře, což uděláte velmi kreativně pro svoji vlastní záchranu, protože ta blokace vůči tomu, že je dlouhodobá, ty emoce tady opravdu nejsou. Ten muž to udělá taky, ale on to dělá stále. Od něho je člověk zvyklý, že tak to reaguje, jo? Že on stejně zůstane si císařem, ale vy to intuitivně uděláte, odsegnete toho muže, který vám prostě ty emoce nenabízí. Byť za tu cenu, že zůstanete sama, že se vám rozpadne vztah, pro někoho možná i rodina, ale vás to prostě hodí do jiné energie, do energie tady rychle, do toho rytíře hůlek, kdy se, dalo by se říct, zbavíte toho vlastního vězení, za které si, ale jak se říká, můžete vy sama, že jste neřešila ty dlouhodobé problémy vůči tomu císaři. Na spodku balíčku, ano, je čtyřka mečů. To vnímám tady opravdu jako fyzicky se vzdálit od tohoto muže, od této energie. Vzdálit, no tak jsem ráda, že to tady padlo, prostě odchod, osmička pohárů. Fyzicky se vzdálit, ukončit něco a změnu a transformaci jakoby k lepšímu. Tak, co vám karty radí? Točená nerovnováha, šestka hůlek, vítězství, ano. Opravdu to rozhodnutí je dobré, ale i přesto, že se vám prostě teď a tady nebude dařit v tom vztahu, pro někoho to bude opravdu znamenat prohru s tímto císařem. Ještě jednu kartu jako radu. Otočená šestka pentaklů. Padla nám zrovna na tu kartu, kde ta šestka pentaklů je v této poloze. Řekla bych, že ta rada zní opravdu, jeďte tam, kde vám bude dobře. I ta šestka hůlek je tady, nám padla na tu kartu rytíře hůlek. Opravdu jeďte někam tak, jak to cítíte intuitivně, kde vy se budete cítit jako vítěz. Ale počítejte s tím, že váš vztah k tomuto člověku prostě prohrajete, že ten vztah k tomu člověku bude nestabilní, nevyrovnaný. Protože ten model, který tady nějakým způsobem asi fungoval, že tady byl ten císař, který dává rozhodnutí, vy jste se podřizovala možná, neřešila ty věci, byla ve svém vlastním vězení, tak ten model prostě padá. Je tady jiný model, který ale ten vztah, který tady byl, hodí do nestability. Řekla bych, pro někoho to může opravdu znamenat ukončení vztahu, prohru s tímto, prohru vztahu k tomuto muži. Takže to bylo pro vás, pro ženy. Já už vítám muže ve znamení ryby. Je to společná energie, takže ty figurální karty si musíme otočit. Tak, jak jsem už se zmínila u ostatních znamení, ten únor nepřeje v oblasti lásky a citu a u vás je to také vidět. Je tady otočená láska, otočená osmička mečů, což je dlouhodobá blokace neřešených problémů, tak jak se říká, že si za to můžete sami tím, že ty problémy prostě nechcete řešit. Vy o nich víte. Nerovnováha. Je tady energie jakoby císaře, ale my si tam dáme císařovnu, čili je to energie ženy. Mohou to být zase dva příběhy, buď vaší partnerky nebo vaší matky.
A na spodku balíčku je vůz, věž, čili tady půjde o nějaké posunutí. Ta pětka mečů je, tak jak jsem to řekla i u žen, je energie, která nemá pozitivní náboj, je to o tom prosadit si svou, za každou cenu, jít proti všem, až ten člověk zůstane sám. Já jsem i u těch žen jsem to pomenovala, že to může být energie vás obou, vás muže, který už tady té blokace má dost v oblasti lásky a rozhodne se, že s tím nějakým způsobem něco udělá i za cenu, že zůstane sám. Ale je to energie i té císařovny, která rovněž prostě si řekne, udělá to rozhodnutí si svoje, prosadit si svou za každou cenu a zůstává také sama. Uvidíme, na jakou stranu ta pětka mečů více padne. Pojďme si doložit dalšími kartami. No, moc se jim nechce těm kartám, tak ještě. Jo. Ano, otočená intuice, je to prostě taková energie nejasností, co se týče lásky, emocí, vnitřní vězení, vnitřní blokace, no, otočený vůz. Nikam se nemůžete pohnout. Šestka holí, opět nám tady ta karta padla. A řekla bych, že vy toho máte už dost ve smyslu, že prostě sekáte kolem sebe hlava nehlava, protože chcete být vítěz v té oblasti lásky, chcete být oslavován, chcete být vítán, chcete být obdivován. No, otočená čtyřka hulek. Ale je to na úkor vlastně vztahu k té císařovně, ať je to energie návaznosti na matku nebo vaší partnerku. No. Protože si chcete uzdravit emoce. Chcete si uzdravit emoce, ale je to takovou nehezkou energií prostě prosadit si svou, zůstat sám, dalo by se říct i ranit některé blízké kolem sebe. Já si dám ještě jednu kartu přeci jenom tady, k té císařovně. No, otočené souhlak. Je to prosadit si svou s tím, že už toho máte dost, být v nějaké blokaci, za kterou si ten člověk může sám, což je tady tato energie. Zastavená energie, těžká melancholie, pro někoho deprese. Vy s tím prostě chcete něco udělat, ta císařovna vlastně tady zůstává v takovém neohrožení, kdy ona také udělá nějaké rozhodnutí, které si myslím, že se vám nelíbí, ona také zůstává sama. Ale vy to rozhodnutí děláte s takovou jakoby naštvaností, že nebudete prostě tvořit vztah s touto ženou, ale chcete si uzdravit svoje emoce i za cenu toho, že zůstanete vlastně jakoby sám, bez přátel, bez hezké energie. Je to takový razantní způsob, ne úplně teda příjemný, tak zkusíme si dát ještě jednu kartu tady vedle toho rytíře poháru, jestli vůbec tímto stylem se vám podaří vyjet si z toho vlastního vězení. No, nepodaří, je tady otočená karta, je zase nerovnováha. Je to váš styl prostě řešit emoce hlavou, řešit emoce chladnou logikou, s těmi meči, je to takový způsob, kterým řešíte možná i vztah k té císařovně, že prostě nebudete vkládat energii do vztahu ani do této ženy, že prostě uděláte rozhodnutí odseknout tuto energii, která nefunguje, abyste si ozdravili emoce, abyste byli tím rytířem poháru, ale stejně vás to hodí do nestability. No, do nestability. Stejně vám to přinese velkou zátěž. Páže pentaklů, no. Devítka holí, jo. Taky vám to vlastně přines, to, co děláte, vám přinese další zátěž, další nestabilitu.
Ale je to o tom prostě prosadit si svou. Já to slunce tady vnímám jako by silné ego. Prosadit si svou za každou cenu. Takhle to udělám, takhle to chci, i když zůstanu sám, protože máte pocit, že budete mít pocit v tom únoru, že to bude ozdravný pocit, ozdravná možnost, jak získat pocit toho rytíře poháru, ale vlastně vám to nepřinese tu lásku, otočení milenci, otočená královna poháru. Je to takové, hodně tomu vnímám prostě to slunce jako ego, taková ta sebestřednost. Dáme si ještě jednu řadu. Vlastně ten únor pro vás bude takový citově devastační, bych řekla, tak jak jsem to pomenovala, že se za to můžete sami, tak i to rozhodnutí pětka mečů bude taková nakonec energie sebedestruktivní, zátěžová, ale vlastně bude to vaše rozhodnutí na základě vlastního ega, že takhle vy to chcete. Ale vlastně vám to stejně nepřinese ten efekt toho rytíře poháru, kterým byste asi chtěli být. Jakoby se osvobodit z tohoto vězení. Tak pojďme ještě jednu řadu karet. No, ďábel. Opravdu tady cítím hodně v těch kartách takové... hodně silné ego si prosadit svou i v těch emocích. Já si ještě doložím dalšími kartami. No, už to tady vidíme. Otočená desítka poháru, otočená desítka mečů. Císař, no, tak už to tady mám. Tak jak jsem řekla, že vy tady, že si ty energie musíme přetočit, protože jsou to společné karty, že tady je císařovna, tady je císař. Mezi nimi je otočené sohulek. Tak jak cítím, že tady jde o vaše ego, o prosazení vašeho ega vůči této ženě, už teda tady spíš ten příběh je o tom partnerství. Pokud jste single, tak je to žena, která vám je rovna, která je se stejnou energií. Kdy v tom únoru prostě si budete chtít prosadit svou s tím, že ukončíte prostě tady hrozně nepříjemnou energii, jo. Je tady vnitřní blokace, není tady láska, je tady toxické nastavení, neuzdravení, melancholie, možná deprese, toxické emoce. Je tady hrozně těžká energie, jo. Desítka mečů otočená desítka poháru, tady prostě je, když to takhle odkloním, tuto energii, tak je hodně těžká energie, nezdravá, ze které vy chcete vyjet prostě jako vítěz tím, že ji odseknete, tím, že tou pětkou mečů uděláte svoje rozhodnutí, že takhle to bude, protože si myslíte, že to takhle funguje, že to prostě jen tak odseknete, že už to nechcete mít, ale je to jenom vaše představa o tom, že takhle fungují emoce, že takhle fungují vztahy, že takhle fungují naplněné vztahy, že to, co tady nefunguje mezi vámi a tou císařovnou, že prostě si prosadíte svou a že to odseknete, že nebude, to je vaše rozhodnutí, že nebudete vkládat energii do této ženy, do tohoto vztahu, že budete tím císařem, že si prosadíte, že takhle to bude v tom únoru, ale ono vám to vlastně k ničemu nevede, nikam vás to neposune, zastaví vás to, hodí vás to do nerovnováhy. Já se ještě podívám spodek toho dalšího balíčku. Vy prostě potřebujete být císařem, potřebujete být jako ta žena, která je tady celkem neohrožení, ale to, co je tady prostě za vámi, tak je... toxické, nezdravé. Trojka poháru, otočená trojka hulek, no. Eso mečů. Prostě vy se v únoru takhle, no, rozhodnete. Vy se takhle rozhodnete, protože máte pocit, že to je dobré rozhodnutí. Prostě to odseknout, zůstat sám.
Ta pětka mečů je v podstatě také karta vlastně o porážce, že ten člověk zůstane sám. Možná, že to ve vašem případě je i o tom, že přijímáte porážku, ale tak, abyste zůstal císařem. Čili mám pocit, že berete na vědomí, že se jedná o porážku, ale vy jako císař prostě nemůžete být poražen. Takže jako, abyste zase zůstali jako tím císařem, který je poražený, což je evidentní, je tady prostě spoustu toxicity, nezdravých vazeb u vás, tak vy potřebujete být na stejné úrovni jako ta císařovna, které se to vlastně všechno týká, tak abyste byl v té pozici toho císaře, i když jste poražený, tak abyste si zachoval tu svoji pozici, tak prostě nebudete vkládat energii do této ženy, do tohoto vztahu, ale ten vztah prostě odseknete, abyste zůstali císařem, ale vlastně vás to hodí do nestability, zase do trápení. Je to taková nezdravá energie, nezdravé nastavení ega. Je to hodně nehezká energie na únor, která vlastně vám... Vy zůstanete tím, kým chcete být, tím císařem, ale kolem vás a ve vás je spoustu toxicity. Je tady ten ďábel, jo? Je to prostě ďábel, otočená desítka pohárů, desítka mečů je ukončení toho, co tady je, stylem císařským, že vy se rozhodnete, že toto vše ukončíte, ale je to nezdravá energie, vaše nezdravé nastavení, vašeho vlastního já, vašeho vlastního ega, kdy na únor vy to takhle chcete, takhle to bude, ne jinak. Ta císařovna také udělala rozhodnutí, ona v podstatě tou pětkou mečů zůstává také sama, ale je to výklad o vás, kdy mezi vámi opravdu nebude probíhat nic nového nezačne, žádná nová energie tam nebude, ale vy nějakým způsobem potřebujete být císařem v tom únoru, takže uděláte nějaké rozhodnutí, které se týká toxického nastavení emocí, toxického nastavení lásky a takhle to bude. Co vám karty radí, tak to jsem teda zvědavá v tomto výkladu, co vám karty poradí. Otočené slunce, no. Otočená devítka pohárů. A blázen. Je to něco, opravdu ten blázen je prostě... Může znamenat novou energii, ale v podstatě takový rys, taková pošetilost a opravdu mám pocit, že s vaším přístupem je to velmi pošetilé řešit toxickou energii tímto stylem, protože vám to tu radost stejně nepřinese, což je i vidět tady na těch kartách, vám to přinese další disbalanci, další zátěž, čili je to takové pošetilé rozhodnutí řešit toxickou energii v oblasti lásky, kartou pětkou mečů, abyste si prosadili svoje ego, abyste mohli být císařem, vám to tu radost stejně nepřinese, takže to berte na vědomí.